Já vás všechny, co nejsrdečněji vítám, jmenuji se Simona Babčáková, budu vás provázet dnešním dnem do 6. hodiny večer, protože večer ještě jedu hrát s Davidským divadlem do Vodě Rádek, báječné, náročné, tříhodinové představení. Dneska ráno jsem 6 hodin nastupovala v Opavě, kde jsme včera hráli improvizaci, která už byla naladěním evidentně na dnešní den a i na další dnešní hosty. Prosím vás, já jsem dneska královna Vío a jak jsem z improvizace zvyklá, že do mě lezou různý postavy a já moc nemůžu ovlivňovat kterých, jo? Tak jsem zjistila, že jsem královna zlých Vío. Jenom vás dopředu upozorním, že se distancuju od všeho, co by jinak, jako normálně řekla Simona Babčáková, která by byla laskavá, měla všechno, podporovala by vaši spiritualitu, tak bohužel skrze mě dneska mluví královna zlých Vío, ale její úkol naštěstí je krásný, protože veškerá hudba, kterou tady dneska budete poslouchat, vás bude stimulovat k tomu, abyste šli hluboko dovnitř. Veškeré rozhovory, které tady budou, a příspěvky, vás zase budou stimulovat, abyste šli nahoru do nadhledu. A já jsem ta, která vás bude držet při zemi. Yes? Tak jenom, abychom si od začátku jako definovali, co je můj úkol, abyste si nemysleli, že třeba ta Simona Babčáková je kráva, jo? Ta Simona Babčáková je fajn, máme ji rádi, ale dnes tady máme královnu zlých Vío. A taky se mnou tomu. Když budu na cigárku, budete se mnou chtít komunikovat, překontrolujte si, která je zrovna u kormidla. A v případě, že uvidíte, že je královna zlých Vío, požádejte, jestli by dala prostor pro Simonu Babčákovou a já se to pokusím vevnitř vykomunikovat a přecvaknout. Ale dopředu říkám, někdy to vyjde, někdy zase ne. Ale nejdůležitější transparentní komunikace, čili já vám řeknu, nejde to, musíte se domluvit s ní. Jo? Potom na termínech seminářů a tyhle ty věci. Teď nás čekají krásní hosté, čeká nás Pěrla 6 a Lucie Havlínová, kteří dneska chtějí filozofovat o partnerství obecně a o partnerství v jakékoliv podobě. Nejenom partnerství, který máme teda mezi mužským ženským principem, ale i o partnerství, který máme tedy, a tady to snad i můžu říct to slovo, s Bohem. Jako ne, že odcházíme a že se s váma loučím, to by bylo, myslím si, příliš prudké a předčasné. Jak ten den teprve začal, to si pojďme říct. Ale budu se bavit o partnerství. Obecně předpokládám, že bude i prostor pro dotazy, ale to už si Pierre s Lucí vykomunikují s vámi sami. Předpokládám, že když jste sem přišli, tak máte nakoukaná všechna videa těch lidí, kteří tady budou přispívat a přednášet, takže předpokládám, že jste viděli poslední video Pěrla Šéze a Lucie Havlínové z Jurty, kde se bavili o mužském, ženském principu, já k tomu mám potom nějaké připomínky, takže ve svém vstupu, který budu mít po první přestávce, která bude po nich, dám tak nějak všechno do nějakých jako rozumných intencí. Jako především to stáhnu k tomu praktickému životu, že samozřejmě prostě po 30 letech společného života žít partnerovi, to je skvělý, že si chceš ještě užít s 20 letou koučou, já ti to přeju, není úplně jako reálné očekávání, které bychom na sebe měli klást. Zvlášť, když mi o tom vypráví někdo, kdo v té zkušenosti nebyl. Takže, doufám, že jsem udělala nádherné ante. Jo, královna zlých Vío. Královna zlých Vío, ne? A královna jede stejně jako Pierre, samozřejmě celý život se choval úctyhodně prostě k ženám a nikdy se žádné ženy nezmocnil prostě z roviny. Pouhy kance. Takže je to všechno košer. A všechno, o čem ti lidé mluví, tak samozřejmě 24/7, 365 dní v roce, jenom to žijí. Jako my všichni, že jo, jinak bychom se tady nesešli, kdybychom nebyli už dokonalí. Takže vám přeju hezkou besedu s Pierrem a Lucí. Slyším, že jsou rádi, že je rádi královna. Královna zlých Vío. Pierre, Luci, pojďte dál, je to vaše, těším se na vás, půjdu si to poslechnout, budu si psát poznámky. Tak
Mikrofon funguje, zdá se. Já nevím. Mně funguje. Když nefunguje po tom, co Simona říkala. Což to jsou jenom zlý jazykové zlý chvíl. Tak dobrý asi předobědní čas. Přejeme vám všem. A teda nezbyde, než, protože královna zlý chvíl tady myslím vyprovokovala docela jako takový náznak nedorozumění, takže nám asi nezbyde, než nějak trochu přiblížit jako tu jurtu. No a jaký vlastně mezi náma je vztah? No by to mohlo vypadat tady, že já jsem si nabrknul tady mladou uši. No víš? Samozřejmě, proč ne? Já samozřejmě všechno konzultuju se svojí, já mám novou jasnou ruku. Tam mi to všechno říká, jak to bude. Vlastně takže s tou bych to musel konzultovat, že jo? Bych si tě chtěl nabrknout. Já bych si nedovolil, tak jako... Si to nabrknout. Vy jste původně měli třeba oddělený ten. Já jsem mi vlastně povídal, takže... A pak jsme seděli s Pěrem a volali jsme s Danem. A říkáme vlastně nový paradigma je o spojení. O tom, že se setkávají mladší a starší bratři. O tom, že Indiáni přenáší svoje nauky k nám sem. Že my získáváme nový vztah s velkým duchem. A tak jsme se rozhodli tady stát spolu, aby jsme propojovali znovu. To je pravda, takhle to bylo. No, takže proto tu jsme takhle. Není to o nabrnkávání. Nikdo nenabrnkává nikoho. Takže když to budeme činit, čím víc vás o tom budeme přesvědčovat, tím to bude být. To může být kontraproduktivnější, ale já možná to snad to můžu takhle říct. Já jsem vlastně si viděl poprvé, když ke mně přišla na konzultaci a... Jsem sama zvědavá, co říkáš. No, tak ke mně těch lidí už na té konzultaci jako bylo hodně, jo. Takže musím říct, že v jistém smyslu jako mám nějaké rozlišovací schopnosti. Vypěstovaný, jo, to jsem původně neměl. A jsem původně to bral tak, že každý člověk je Buddha a že každý člověk je osvícený a že se hraje taková hra, že to osvícení se jako skrývá. Že jinak jsme všichni osvícení, ale to před sebou skrýváme, abychom měli lepší zábavu. Což si myslím, že tak opravdu i je. Problém je ten, že to skrývání leckdo vlastně zapomněl, že toho Buddhu svýho skrývá i před sebou. No a teď najednou tam přijde takovýhle stvoření, koukne na mě a říká, já mám jedinou otázku. Říkám, no to je dobře. Jsou lidi, co mají otázek mnohem víc. No, já mám jenom jednu. Říkám, tak jsem s tou otázkou. Proč já? Já to nechci. No, a říkal jsem si, aha, takže vy, takže ty moje dojmy intuitivní, které jsem měl od první chvíle, byly asi přesný. Pak proběhla ještě jedna konzultace. Tam bych řekl, že už to nebylo téma, proč já, ale co s tím vlastně, jako darem, nebo nevím, pro někoho je to dar. Většinou lidi, kteří to nemají, tak by to považovali za dar, ty lidi, kteří už to mají, tak spíš přemýšlejí, jak se toho zbavit. A pak zjistí, že to třeba ani nejde. Tak potom byla vlastně ta druhá konzultace. A pak se mi líbilo, že Lucie přišla ještě asi za rok a říkala, to je zajímavý, za mnou chodí spousta tady těch duchovních gurů a všichni by mě chtěli vzít do učení. A ty moji spirity říkají, no všichni si, kdo jediný za tebou nechodí, aby se za ním šla, aby se šla k němu do učení, tak k tomu běž. No, to je... Nevím, jestli to moc neskresluji. Ne, je to dobrý, tak jako. A já jsem vlastně přišla za Pěrem a říkám, teda jako, můžu si asi vybrat někoho, kdo mě něco bude říkat, a tak nechceš to být ty, kdo mě bude něco říkat, nějaký nauky, něco, a Pěra mi tak kouká, říká, ne, ty se mnou budeš spolupracovat.
Já už ti nemám co předat. A tak jsme vlastně vytvořili spolupráci. Ano, a to je asi ten důvod, proč teda můžeme mluvit o nějakém partnerství ve smyslu toho ducha. Ale pojďme se teda dotknout tady toho. Pojďme se dotknout tady toho tématu, protože jestliže ten dnešek má být zaměřený a fokusovaný, že jo, na nějaký teda nový paradigma, jak se tomu teďka s oblibou říká, tak jeden z těch klíčů, který tady je, je skutečně partnerství. Možná jste to zaregistrovali, ale ty děti už s tím přišly, tak zhruba bych řekl, ty děti, které se rodily už po tom roce 2000, jakoby připravovali nás všechny, kteří jsme se narodili dříve, na to, že to partnerství bude definované jinak. Že vlastně, že půjde o skutečný partnerství, protože to, čemu se předtím říkalo partnerství, byl nějaký typ dominance a submisivity, to znamená vlastně nadřízenosti, nebo nadřazenosti a podřízenosti, podřazenosti. A tohle vlastně bylo to, co jsme znali my, v čem jsme vyrostli. I matka a otec, jo, měli nějaký typ dominance a submisivity, někdo tam šéfoval tohle, někdo šéfoval něco jiného. Jung má zajímavý takový esej, který se jmenuje, a každému bych to doporučoval, ani nemusíte být ženatý, jo. Nebo vdaný. Ono se to jmenuje manželství jako psychologický vztah. Ten název sám o sobě, myslím, vyvolává něco jako kopřivku. Manželství jako psychologický vztah. A on tam taky říká, že vlastně někdo, že vždycky v tom manželství je někdo, kdo toho druhého zahrnuje a ten druhý je jako zahrnovaný. A což můžeme brát klidně jako pozitivně nebo negativně, ale vlastně to taky znamená, že to není úplně jako rovnocený, spíš, že se tam hledá nějaký druh dynamický rovnováhy. A ty děti, které se rodily po tom roce 2000, už rovnou přicházely s tím, že prostě jsou partnerský. Okamžitě rozpoznají, když jejich rodič prostě nad nimi chce dominovat, když jim chce něco diktovat, a vůči tomu projevují velmi tvrdošíný a nezlomný odpor, dokonce až takový, že se vytvořily úplně nový diagnózy. Až jako to je náš způsob, který my to řešíme, že jo? Tady někdo, s kým se jako nemůžeme domluvit tak, jak my jsme zvyklí, no tak to bude asi nějaký, asi bude mít problém, že jo? Psychologický nebo duševní. A když se ukazovalo, že takových dětí přibývá, tak jako já jsem to poznal podle toho, že v mojí ordinaci se první začali objevovat učitelé. Samozřejmě také rodiče, ale spíš ty učitelé. A říkali, hroutili se, sypali se, říkali, tak to nejde. Co to je za děti? Co to přichází za děti? Jak je máme asi učit? Protože se potkali ty dvě úrovně. Jo, ta úrovně tady byla úroveň jako dominance a submissivity a tady najednou přichází někdo, kdo je partnerský. Kdo se podívá na toho učitele a řekne, ale vy nám lžete. Já? Jak to myslíte, lžu? No za prvý, říkáte něco, co jste si někde přečet. A za druhý, sám tomu nevěříte. To je těžký. Ale hlavně já myslím, že to vychází z toho místa. Že ty děti mají to jako manželství, to partnerství s velkým duchem. A to je to ono. A samozřejmě tím, že mají nějakou dobrou rovnocenost v tom, být s velkým duchem a chápou, že věci nejsou rozdělené, tak jak jsme je vždycky my nazírali, tak najednou to chtějí i zvnějšku. Chtějí mít rovnocenné partnerství hned od začátku s těma, kdo je obklopují. A najednou už tam není prostor pro to vlastně uplatňovat sílu, moc a přemocňování sám sebe a těch ostatních a vycházet z ega, ale jediný je prostor srdce, pocitu, emocí, skutečného prožívání, kde se můžeme opravdu potkat. A to myslím, že je to manželství, že najednou už není manželství jenom mezi náma doma, mezi tím, s kým se potkáváme doma, kdo nám uvaří a pak zase ráno jde do práce. Ale že je manželství, partnerství s velkým duchem. A najednou už tam nejde uplatňovat ty původní dohody, naše staré, z toho starého paradigmatu. Už je tam prostor jenom pro ty dohody ze srdce. Pro ty, který jsme skutečně my.
A na to je podle mě zapotřebí fakt velká odvaha. No, přesně, ale já bych řekl ještě, já bych se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil já předtím, protože si myslím, že velký problém, který máme, teda myslím ty starší generace, ten pochází z toho, že my jsme vlastně, jasně, že když se dítě rodí, tak se asi rodí v tomhle. Ale my, kteří jsme se narodili dřív, tak jsme možná dřív taky odevzdali právě jako tenhle ten druh té rovnosti, jo? Tenhle ten druh toho partnerství. A byl nám vrucený a my jsme ho akceptovali, právě ten model nadřazenosti a podřízenosti. To znamená, někdo to bude šéfovat a ty druhý budou prostě jako to dělat tak, jak on řekne. A myslím si, že tohle je ten, to jo, tam vlastně to můžeme vidět, jo? To je starý paradigma. Jo? Zatímco to nový říká, ne, žádný nic takovýho. Prostě tady je rovnost. Ale aby se člověk naučil přeladit z té dominance nebo z té podřízenosti na tu rovnost, že jsme prostě si rovni, ne ve smyslu, že nám to říká nějaká ústava, nebo že to jako říká někdo to píše, nebo se mluví o něco přesně, já myslím, že to nejpřesnější partner, partnerská bytost. Že v tomhle smyslu vlastně to partnerství a to přeladění, to, abychom se přeladili, to je asi ta práce teďka. To mám dojem, že je to vlastně, co se teď děje. Konec konců vidíme to, cítíme to, prožíváme to, že jo, společně. To je velký duch otvírá brány. Jenže na to přeladění, z toho, co já vidím, tak je potřeba pustit všechny koncepty. Pustit všechny představy o předešlý komunikaci, o tom, jak se to dělá. O tom, že možná někdy fakt jako žijeme v místě strachu a potřebujeme jenom jistoty. A někdy jistoty jsou právě ty koncepty, které nás obklopují. My se o ně pořád můžeme opírat, ale přitom, jak se jako opíráme, tak tam moc není pohybu. Pořád se jenom tak jako pohybujeme v tom malém poli. A přitom my chceme možná jako tančit v tom životě. My se možná chceme hejpat, my se na chvíli chceme možná zapalit. Pak zase vyletět nahoru, pak jako udělat spoustu dalších věcí. A to je podle mě kontakt s velkým duchem. Že necháváš ten život sebou proudit. Že necháváš všechny reakce sebou proudit a vlastně si mimo koncepty. Že vystoupíš z těch představ, jak by to mělo být. Protože myslím, že všichni známe, jak by to mělo být. A často i během dne si tisíckrát pomyslíme, jak by to mělo být a zrovna to nedělám, jak by to mělo být. Nejsem takový, jaký bych chtěla, abych byl, nebo oni, aby mě měli takový. No. Já pořád skáču na novýho. Ne, to je dobře, že to říkáš, protože já si myslím, že je důležitý, aby člověk, když teda je takhle se chce ladit, aby opravdu, že ten, myslím, to, na co narážíme, já s těma klientama to vlastně řešíme furt dokola, že jo? Co je ten systém přesvědčení, jak je budovaný, jak hluboko je v člověku. Jo. A je to, já jsem moc rád, že tady z nás aspoň je někdo svobodný. Jo. Někdo píská. Někdo, kdo jasně cítí, že to je prostě jako čistý projev ducha. Teď mě někdo, já ty komentáře radši nečtu, protože... Já taky nevěru. No, ale někdy mi o nich referuje právě Věra Klapanová, která je taková administrátorka. Teďka nedávno udělala to, že každému, kdo píše komentář, tak se tam objeví komentář je zpráva o komentující. A říkala, že bylo výborný, že hnedka první komentář byl. No, den byl bez. Všechno špatně. Teď tady poslouchám tyhle kraviny. A ještě mi někdo říká, že to je o mně. Ale říkala, že to je výborný, že ten komentář tam vydržel půl dne a ten člověk sám ho potom smazal. Tak jsme si říkali, že to byla dobrá terapie. To je vlastně ono, že náhled na sebe, na sebe samotného.
vlastně sledovat i tu svoji historii, co mě tvoří, co mě stvořilo v tom bodě, kde teď jsem. A jestli chci být tím, čím jsem, tím, kým jsem. Jestli chci být tím stvořením té minulosti, těch konceptů, toho mýho minulého prožívání a možná těch mých budoucích obav, očekávání, strachu a ideí. A nebo jestli chci být jako tady a teď, přítomný, nádechu, výdechu a v plynutí svých vlastních jako pocitů a vedení. No a právě jsem si vzpomněl na ten komentář, který tam někdo přidal, když vlastně řeč byla o tom čistém božství, o tom, že to dítě to reprezentuje a že pro nás je to vlastně ta kalibrace, že jo, toho, co, o čem ty jsi mluvila předtím, že ten duch plyne, je opravdu svobodný a volný a plyne si kudy chce. A někdo tam výborně napsal, jasně, čistý božství, krystalický, fantastický, a teď mi řekněte, jak mám tohle božství čistý oblíknout a vzít na procházku. Tohle je přesně to. Jako, tohle je úplně přesně to. My chceme jako jít, oblíknout i ty indiány, vzít je na procházku, pochopit je. To je ono. Jo, čistý božství. Jak ho mám vzít sebou na procházku? Jak ho mám oblíknout? Pro pána, proč jsi oblíkat čistý božství? Proč jsi oblíkat vlastně jako indiána, který fakt neumí nosit boty? Určitě ti zakopne. Promiň, musela jsem. Ne, to je právě dobře, protože já nevím, jestli znáte film Aluna. Tam jsou ty indiáni koky, že jo, ty šamani, a oni chtějí letět do Evropy, aby něco vysvětlili mladšímu bratrovi, jo. My jsme pro ně mladší bratr. A oni už kdysi poslali takový, myslím, že se to jmenovalo Poselství mladšímu bratrovi, že jo, teďka ten druhý film asi po nějakých 25 letech, nebo nevím, uplynula docela mezi tím doba. A oni znovu oslovili toho režiséra a řekli mu, měli takový vážný, velice vážný jako výrazy. A ty jsi nepředal? Náš čas mladšího bratrovi. Ale ano, ano, ten film normálně běží, lidi se na něj dívají. No, sledujeme chování mladšího bratra a máme dojem, že vzkaz nebyl předán. Rozhodli jsme se, že předáme ještě jeden. To je ten film Aluna. Proto ho vřele doporučuju a oni tam říkají, my jsme se tentokrát rozhodli, protože jsme mladšího bratra studovali trochu hlouběji. A všimli jsme si, že mladší bratr má velmi intenzivní vztah ke zlatu. Proto jsme nechali v Anglii utkat nevím kolik kilometrů zlatého vlákna. A my mezi těmi místy, na která chceme být toho mladšího bratra upozornit, napneme zlaté vlákno. Čímž bychom snad zajistili jeho pozornost. A pak tam letějí do té Británie pro to vlákno. Ale oni tam se potřebují letět letadlem, že jo? A teď se jako ukáže, že tyhle ty indiáni, kteří v životě neměli na nohách boty, prostě, že oni nebudou vpuštěni do letadla bez bot. Jo? Prosím vás, já jsem to teda nevěděl, ale prostě bez bot nemůžete do letadla. No? Bylo to trochu jako v tom vtipu, že když ten chlap se hlásí k námořníku, a říká, vyplňuje takový dotazník. Máte manželku? Ne, manželku vůbec nemám. Jako, přece nešel k námořníku. Jo, děti máte nějaký, no, žádný okryt bych věděl. Bych taky nešel k námořníku. Jo, plavat umíte? Já myslel, že máte lodě. Takže vlastně boty jsou křídla. Jo? Boty jsou křídla, protože bez křížel nemůžete do letadla, prostě, jo. No, a ty indiáni poprvé v životě mají na nohách boty, to jsem mi připomněl, a chodí tam v těch botech. To je jeden z nejlepších takových obrazů toho filmu. Je vidět, že oni jsou v tranzu. A koukají na ty druhý lidi, najednou mladšímu bratrovi lépe rozumí. Mladší bratr nosí boty, aha. Proto možná nechápe. Náš vzkaz. Naše poselství. To je moc hezký, protože na tom můžeme vidět, jak vlastně se opravdu snaží s náma komunikovat. Jak se opravdu snaží s náma komunikovat. A myslím, že to je stejné, co můžeme vidět i u božství samotného, u jednosti, u velkého ducha. Ono taky pořád natahuje zlatý nitě pro nás. My často jdeme a zakopáváme přes ně. A říkáme, že to je jako ten problém, co se nám děje. Mě to připomnělo ten problém, co se nám děje
že jsou od filozofa na Patočky jsou tři pohyby. A ten poslední pohyb je vlastně vytržení z reality jako takový. Že se setkáme s něčím, co nás jako přebují. Že prostě je to tak příliš velký pro naši realitu, pro naše prožívání, že nás to vytrhne z nás samých. A že najednou si uvědomíme, že nejsme jenom my, jako jáství, jako ego. A jako ten, kdo něco vytváří, kdo se snaží mít prostor v tomhle místě, v komunitě a tak dále a tak dále. Ale vlastně najednou se dotýká toho, že je společenství, že jsme tu všichni spolu a že jsme všichni na sobě závislí. A vlastně ten člověk v tu chvíli při tom třetím pohybu se dotýká té jako krutosti pravdy. A já myslím, že právě ty zlatý nitě nějakého ducha, kdy přesně zakopáváme, nebo možná dokážeme chytnout a jít po nich, tak jsou vlastně možná ty momenty, kdy fakt nám jako úplně není lehko. Kdy se prostě setkáváme s něčím těžkým v našem životě, kdy se vlastně jako dostáváme k limitu svých vlastních konceptů a sebe samých. A myslím, že k tomu nás taky v tuhle chvíli dovádí Indiáni a jejich i nauka toho, že prostě matka země křičí. A že jí fakt jako není dobře. A že proto ty Indiáni jdou a už se fakt s náma snaží komunikovat, natahují ty zlatý nitě, obouvají si ty boty, proto aby nás kontaktovali, že něco není úplně tak, jak by možná mělo být, proto aby jsme přešli někam jako do jiného prostoru a času, kde už není já jako ego, ale je společný. Vypadalo, když chceš mluvit, pěle. Jak jsi to dal? Já jsem si utřel nos. Co ti to udělal? Zasvědil mě nos. Připomnělo mi to, jak Jung někde říkal, že mluvil, myslím, s Orsonem Welsem. A říkal, že právě mluvili tady o této věci, jako co to lidstvo tady na té planetě vlastně dělá. A Jung říkal, Orson Welles se drbal na svém nose, z čehož bylo zřejmé, že moc nechápe, co tady vlastně děláme, jako lidé na té planetě. A možná, že vlastně tady ten přechod, protože mluvíme tady o přechodu, že? Ze starého do nového. A tam je vždycky důležitý upozornit i na to, že když to staré umírá, což ten přechod jako není možný bez toho, aby to starý prostě zemřelo, abychom to nechali zemřít, tak zase znovu já se vracím zpátky k tomu příkladu. Proč řeším, jak mám čistý božství oblíknout a vzít na procházku? Proč vlastně, nebo kde ve mně se probouzí jiný druh pozornosti a jiný druh zájmu, který vlastně, co vidíte, jak někdo, dneska už se to naše síť tolik nevidí, jak prostě ta matka vleče to dítě, že, za tu ruku, na tu tramvaj, protože jí musí stihnout. Dítě zve, že jo, prostě, čistý božství, zve, máš tady je kytička. A proč vlastně, nebo jak přejít k tomu modu, kde ta svoboda, to partnerství a ty koncepty můžeme opustit, jo? Jako, kolikrát jsem to slyšel, ty lidi vám to řeknou, no ale jako, když nepřijíme do té školky, prostě do půl osmí, tak oni nám ji nevemou tam. To je taky jako nějaký druh, to je zase ten mladší bratr, jo, který to nastavil takhle. Prostě takhle to musí být, do půl osmí, přijďte, jinak dítě už máte celý den na krku, že jo. Takže já půjdu do práce jako s dítětem. Mě vám to připomnělo teďka, já mám rád, že mi lidi vyprávějí tyhle ty příhody svoje, protože ono ten život by jinak vypadal takový dost jako nesmyslný, jo? Ale protože já s těmi lidmi mluvím o těch věcech, které běžně zůstávají trochu ve skrytu, tak vím, že to tak není, jo? Že ten život jenom na povrchu vypadá, že je úplně debilní. Myslím ten náš, jo? Že je takhle nalajnovaný. Ve skutečnosti každý z nás ho prožívá svým způsobem poměrně kreativně. A tady ta paní, ta se nějak spálila ruku, a někdo jí řekl, existuje skvělá mastička, je z marihuany a ta tím to vyléčí. Tak ona si vzala tu mastičku, namazala si tu ruku spálenou a
protože je to žena. A šla spát. Tak si nechtěla zamastit jako bezinu, jo. Prostě nebo, takže si to tak jako zabalila. A ona říkala, já jsem se druhý den probudila v jiném světě. Zavolala jsem do práce a řekla jsem, že tam nejdu. Takovej den si nestazím. Takovou nějakým zaměstnáním. A to je ono, jo. Jako náš tomu vlastně přitlačí, dejme tomu tady nějaký druh jako vypočení, vychýlení. Ale my přece potřebujeme takovou věc se naučit jako mít v sobě, nosit si v sobě. Jasně, je to dobrý, jo, že vás toho vyšlepne někde nějaký druh impulzu. Jo. Mně se na tom samozřejmě líbilo, proto jsme o tom s tou paní mluvili. Já jsem jí říkal, a chápete, že vaše duše už byla tak sevřená v tom krunízi, že už neměla vlastně jinou možnost, než přes vaše dobrý zvyky vás přivést jako do jiného světa. Protože kdyby vám někdo říkal, já nevím, zkuste taky třeba nějakou tu trávu, tak byste řekla, no to ne, to ne, to ne. Já nejsem žádná fitečka. Ale když se jako léčí spálenina, nechci si už mudlat to, prostě radlo. Jo, takže možná, že i to je způsob, jo, vůči kterému bychom měli být pozornější a vnímavější. Jak se tohle vlastně odehrává, jo. Kudy ten duch do toho našeho života vstupuje. A ještě bych chtěl říct jednu věc, že jsi se jí taky dotkal vlastně. Že duch, když vstupuje do našeho života, tak právě to bývá otřesné. Když skutečný duch vstupuje do lidského života, tak ona nám je otřásá. To je vlastně to, co zažíváme. My máme nějaké svoje dojmy, my máme nějaké svoje pravdy, my máme nějaké svoje přesvědčení, my víme, jak věci jsou. Ale ten duch, a představme si ho klidně jako to malé dítě, který vstoupí do našeho života, je to ten čistý božství a začne s náma otřásat. To znamená, ano, jak mám čistý božství oblíknout a vzít na procházku, znamená, přišlo božství do mýho života a otřásá základy všech mých přesvědčení. A samozřejmě, přeneseným slova smyslu, potom dál a dál, protože to je to, co vlastně teďka zažíváme společně. Nedávno jsem dokonce poslouchal našeho premiéra. On mluvil k národu. A musím říct, že jsem si vzpomněl fakt jako na ty normalizační časy, protože já prostě nejsem zvyklý politikům věřit. A asi už se to nenaučím. Zatím k tomu nemám jiný důvod. A když mě uklidňoval, že tak na nás myslej a nenechaj nás v tom, tak jsem si říkal, ty je dobře připravit se úplně na cokoliv. Takže i tudy ten duch vstupuje, jo? On otřásá našimi přesvědčeními. A samozřejmě, že je velmi komplikovaný, rád bych, kdybychom se toho dotkli, jak v sobě probudit důvěru v ten proces, když v podstatě zachytáváme jeho otřesný a otřásající aspekty. Jo, někomu řeknete, ale jako, no, tak jasně může to být sluníčka řekne, ale to je v pohodě, jako, to je dobře, jako, miluji se, no. Takový cvičení, no, si kdo do zrcadla takhle. Až se pobleje, že jo. Já jsem mluvil s takovým lidem, že se tady. A my jsme přestali jíst maso, ale nevěděli, sežádný maso vůbec. A asi 14 dní to vydrželi, že jo. A pak takový manželé to byli. A pak měli říkali, ten poslední den, kdybychom bývali byli zkušenější, tak už jsme to poznali. Celý den jsme jenom mluvili o tom, jak lidi, kteří jedí maso, jak je to hnusný. Jak jsou odporný, ty mrtvoly, oni a pak najednou ta manželka samozřejmě, že ženy v tomhle jsou takový jako lepší, jo, tak řekla, já mám strašnou chuť na maso. Tak šli do hospody a tam prostě vyzrali celý den. Ale tak pojďme víc k tomu. Jsou
s tím masem, to jsme zase u konceptu. Jo, to je přesně jako, přesně ono. O tom otřásání. Já bych chtěl mluvit o tom otřásání. Ale když vlastně říkáš otřásání, tak to je přesně to, co je vlastně v tom třetím pohybu u patičky. Tam on má přímo obraz vojáka v zákopu, který vlastně je mladý, ještě není vůbec připravený na setkání se smrtí jako takovou. A stojí tam a leží tam několik hodin a najednou díky tomu, že okolo něj probíhá ta válka, to bombardování, to přímé ohrožení, tak on si vlastně uvědomuje, že všechno jsou jenom koncepty a že jediné, co je, že je nádech a výdech, jeho kontakt vnitřní se sebou samým a zvědomění toho, že může přijít smrt jako taková. A to jsou podle mě velice často klíče k tomu vstoupit k velkému duchu. Že ty momenty, o které nám opravdu jde, jsou podle mě otřesení jako takový. A samozřejmě v tu chvíli, kdy jsme otřásaní, kdy všechno v realitě se třese, tak najednou je velice jako důležitý se sám sebe ptát, stojím na pevný půdě nebo všude ve mně jsou jako pohyblivé písky. A to určuje celou jako kvalitu tý změny a těch přerodů. A to, jestli se jako rozjedem, začneme se dusit pískem a začneme se propadat. No nebo jestli se postavíme s přijímatý realitě a vlastně nás to jako, ta zkušenost celá nás tak jako zarutuje a promění. A dostáváme se do opravdu jako klíčových míst svého vlastního nějakého prozkoumávání sebe. Že tam jsou ty klíče, klíče k velkému duchu, k nám samým. A podle mě otřesení, otřásání je to, co v životě fakt jako potřebujeme. A co třeba přesně jako indiáni byli ty, kdo pro tohle si přímo chodí do nějakých rituálů a do nějakých zkušeností. A myslím, že my velice často si proto chodíme hodně nevědomě. Ale pak se to děje. Pak se třese celý svět. A možná, že by stalo za to položit si tu otázku, která se mě zdá osobně klíčová. Jaký je ten počet? Myslím, jaký bude vydán počet, nebo jaký je vydáván počet. Já občas někdy, když mám vlastně klienta, který už jako je proto připravený, tak mu říkám, proč jste se narodil? Proč? No ta odpověď, rodiče mě sem přivedli, už nějak nefunguje. Proč jsem tady? Z jakého důvodu? No to skutečně jako, jo, to když se na tohle zeptáš, tak my všichni víme, že tam nejde o odpověď. Tam jde o prožitek té otázky. O to, že se v tom momentu dotkneš něčeho, co tě přesahuje skrze tu otázku. A to je podle mě to, co se děje při tom, když se všechno třese. Když se celá realita otřásá, když se my uvnitř otřásáme. Že nejde o to, proč. Nebo jak reagujeme. Ale jde o ten prožitek toho otřesu. Že jenom v tu chvíli tam jsme. A že vlastně díky tomu, že tam v tu chvíli jsme, tak jsme v kontaktu s něčím, co nás přesahuje, s velkým duchem. Že je to všechno tak jako delikátní, tak jemný, že tam může velký duch promlouvat. No a právě, možná se by stálo za to, když teda mluvíme o tom, co přichází, nebo co je vlastně pro nás nový, tak ono, to jako nikdy není nový. Hodně starý. Je to vlastně prastarý. Je to vlastně velmi hluboko uložený a je to prastarý. A my to víme, my to přece v sobě uložený máme. Tady Jung tomuhle říkal, bytostné já. Já mám rád Rudolfa Starýho, který má krásný český výraz své bytí. A všimněte si, že často v životě, když je někdo svébytnej, tak bývá vnímán sebe jako své hlavy. Nebo takový jako... Těžko se... S tím se nedomluvíte. Těžko uchopitelně. S tím se nedomluvíte. To je divnej. Pamatuju si, že Jarda Dušek jednou vyprávěl, že natáčeli něco s Pavlem Landovským. Že já jsem si vždycky představoval, že Pavel Landovský je ten, kdo by měl hrát Švejka. Protože pro mě jako Švejk není postava takovýho jako mrťafy, který takovým zvláštním způsobem takový rozumbradá.
ze kterého všem jako ale se točí palce u nohou. Protože já si myslím, že takový člověk, tak jak byl třeba zobrazený, jo, tím Ladou a těma těma, že ten by se jako, ten by si neškrt. Myslím v té reální situaci. Jo, on by 5 minut by ho někdo poslouchal, pak by je to přestalo zajímat, jo. Zatímco ten Landovský v sobě měl něco tak iritujícího, že to člověka nutilo vlastně. Jakoby, i když mu s tému nerozuměli, tak stejně vlastně tam bylo něco fascinujícího. To, a on právě vyprávěl, jak natáčeli takový dokument v Landovský a to natočili s ním už ten materiál a pak se zase radit, co si budou dát. Landovský byl na odchodu a stál takhle ve dveřích a chtěl se jenom rozloučit, jo. Jenže oni už byli porozeni do té debaty. A ten Landovský asi minutu je takhle pozoroval. A pak řekl, myslím po anglicku. Ale to je vlastně, vracíme se k té bytostní podstatě. K tomu, jestli umíme ji vnímat. Jo? To je, myslím, to je to své bytí. Jo? Že někdy se projevuje své bytí v našem životě tak, že ten člověk jakoby spíš vybočuje. Spíš vybočuje, protože je hodně svébytný. Jo? A taky s tím může mít samozřejmě značný potíže, že? S tou svojí svébytností. Ale mluvme víc o tomhle. A myslím, že ještě jako jo, ta svébytnost je vlastně jako opravdu jedinečnost. Že velice často setkáváme se s tím, že máme dojem, že ta jednost nás povede k tomu, že všichni budeme stejní, že všichni budeme podobní, že vlastně ta spiritualita, ta duchovnost, to propojení sám se sebou se nějak projevuje, má to nějaký klíče. Protože já myslím, že je úplně opak. Že jsme fakt jako všichni ohromně pestrobarevní. A že vlastně, aby se ta jednota jako ukázala a probudila, tak každý přinášíme tu jednotlivou barvu. Tak jako když vidíme na pávu, jak má ty oči, tak v tom oku se vlastně setkávají všechny barvy. A z toho to dělá to kouzlo. Že koukáme a vlastně nevíme, jakou barvu vidíme. Ale víme, že tam hrajou všechny barvy světa. A myslím, že to je ta jednost. Ten náš všech úkol, že každý poneseme tu svoji přímou individualitu taková, jaká je, když se tamhle máně jako z vesnice nebude líbit a Indiánovi se možná taky nebude líbit. Ale já budu vědět, že jsem věrná sobě, svýmu srdci a svýmu vlastnímu projevu. A že to je to nejdůležitější. Ale přitom to nedělám proto, abych byl egocentrický, abych jenom projevoval sám sebe, ale dělám to pro vyšší celek, protože si uvědomuji, že v té jednosti, v tom svým vlastním autentickém projevu, já můžu obohatit celek jako takový. No protože co člověk může dát jinýho než sebe? Myslím. Má snad něco jiného? A má hodně lidí, co budou hledat. A myslím, že přichází chvíle vlastně pro tu diskuzi, ne? Nebo ne? Chceme ještě? Já možná chceme udělat hlavý oko, chceme vynést barvy. No přesně, k tomu, my jsme teda, samozřejmě tady Dan říkal, že určitě jste všichni viděli náš rozhovor, já bych s tím radši nepočítal. A proto bych rád připomněl, že jedna z těch myšlenek, které jsme tam měli, spočívala v tom, že to sjednocení, jo, ta touha po tom sjednocení v člověku samozřejmě je, ale tady ten starý model, ten asi zřejmě to dělá tak, že to sjednocení nahradí unifikací. Jo, místo toho, aby došlo ke sjednocení, což by vlastně znamenalo harmonický tanec individualit, což je ta barva, o které ty jsi mluvila, jo? To je ta barva, ve které jsou všechny barvy, ale nejsou tam jako smíchaný. Jaký pojmenujeme tu barvu? Pojď mi ji pojmenovat. Já ji říkám měňavka. Měňavka, máme měňavku. Já ji prostě říkám měňavku. Já jsem zrovna měl úžasný zážitek na jedné konzultaci v Jurtě. My jsme o tomhle jsme mluvili právě s jednou paní, která ke mně chodí, taková už je hodně, bych řekl, jako daleko, ale furt tam má takový nějaký koncepty. A samozřejmě, že to, s čím jako nejvíc bojuje, je ten duch. Jo, já jsem jí říkal, to je zajímavé, že do vašeho života ten řád vstoupil v podobě neřádu. Jo, to taky známe. Jo, známe to, tuhle zkušenost. Ten vztah k tomu řádu v tomto případě intenzivně se projevuje tím, že prostě vstoupil v podobě neřádu, jo? Ať už v podobě rodičů nebo toho raného dětství. Ale ten duch se projevuje takhle, jo? A možná, že tím upozorňuje na ten řád, skrze ten neřád.
A najednou si představte, u mě už druhý rok hnízdějí skarabeové, teda oni jsou to v Čechách, jim říkáme zlatohlávci. A oni už tam někde hnízdějí, že už jsem jich tam viděl jako poměrně velký počet. A opravdu v tuhle chvíli tam vítnul. Normálně tam prostě vítnul, ale letěl rovnou k ní ten skarabeus, jo, ten zlatohlávek. Proč? Protože on má tu barvu. Tu on má tu zprávu. To je ta zpráva, jo? To je ta zpráva. Ale my, že jo, v té unifikaci je to tak, že aby jsme sjednotili ty barvy, aby jsme jako možná přeskočili ten proces, který je velmi komplikovaný, protože vlastně ta individuace je těžký proces, je to vlastně práce. Je to poměrně dost jako drsná práce. No tak vezmeme ty barvy a zamícháme je. A uděláme kaši. Já vím, co nám vzniká. Bláto. Bylo to slyšet. Bylo to i vidět. Nedá, začnu ti vždycky. No, já myslím, že... Prima materia, takzvaná. Prima materia. No, a to je vlastně to, jo? O čem jsme mluvili, byla to jedna z těch myšlenek, že vlastně řekněme, davový konzum, průměrnost, zešedivění, šeď, unifikace, zmasovění, to, o čem mluvil hodně Jung, že to velký nebezpečí duše, zmasovění, je způsob, kterým přeskakujeme procesy individuační a tím se jako obtížně dostáváme k té barvě, jo, k té měňavce, která ve skutečnosti v nás asi vyvolává právě proto ten páv přece byl obrazem pýchy. Jo, to je interpretace ega. Ego interpretuje tuto barvu jako píchu. Jak si někdo může myslet, že by v sobě mohl realizovat božství? To prvé. No, přitom se to celý ta individuace potom v tomhle procesu tváří jako ve chvíli, když tam dojde, když budeme unifikovaný, tak budeme mít vlastně ten klid. Ve chvíli, kdy zasadíš ten strom, pořídíš si rodinu, budeš mít dítě, najdeš klid a přitom potom, když to všichni ty lidi udělají, tak se děje, že přichází a říkají, já nic necítím, něco se někde ztratilo, protože vlastně tahle unifikace se tváří jako klíče k jednosti, ale nejsou to skuteční klíče. Protože skuteční klíče jsou klíče k velkému duchu a to prostě trvá. A je tam utrpení a je tam přesně to, kde je ten voják v tom zákopu a dotýká se bytostných otázek. Bytostní otázky za mě nejsou důležitý odpovědi. Ale za ně jsou důležitý bytostní otázky. Třeba jedna tady padla před chvíli, když se říkala, proč chcete bojovat s velkým duchem, když se říkal ty klienci. Jo, a myslím, že to je základní otázka, jako proč chci bojovat s velkým duchem, když vstupuji do života, když vidím, jak je to jako syrový, ta energie. Jak to prostě přichází a neptá se to, protože to je ono, ono se to nikdy neptá. Proč mám vlastně jako potřebu s tím bojovat? Proč konečně se jako nezatáhnu a jenom nesleduju tu hru velkého ducha? Co přináší, co ukazuje? Protože on promlouvá skrze všechno, skrze všechny symboly. Otázky. No a já myslím, že jsme to načetli snad aspoň dostatečně, co jsme teda máme na mysli, jo? Když mluvíme o partnerství jak s velkým duchem, který se samozřejmě musí nějak přenášet do našeho života, že? Do toho, jakým způsobem mluvíme sami se sebou, jakým způsobem jednáme sami se sebou. A miluju ten příklad, který uvádí Jadra, že když nějaký tříletý chlapec, jeho matka se na něj rozčílí a sleduje a řekne, jak se k sobě můžeš takhle chovat. Takhle přece mluví velký duch. To je zpráva velkého ducha. Já vím, že moje dcera, když jí bylo asi 7, tak jsme sledovali nějaký příběh, ve kterém šlo o to, že hvězda spadne na zem, promění se v člověka a nějaký čarodějnice chtějí tuhle hvězdu zabít z nějakých svých jako důvodů, zjištěných samozřejmě. A když ta moje dcera zjistila, že tato hvězda, která spadla na zem, je Venuše, to ona tenkrát už chápala, tak jenom řekla, ale proč ji chtějí zabít? Vždyť oni ztratil lásku. Řekne vám 7letý dítě. Dneska jí je 2x tolik. A když se jí na to zeptám, připomenu jí to, tak si to nepamatuje.
Protože my na to zapomínáme, na velkýho ducha, skrze kterýho jsme sem přišli a skrze kterýho tady existujeme. Tak pojďme teda, pokud by to byla i vaše vůle, pojďme o tom diskutovat, protože... Nebo chceš ještě k tomu něco? Ne. Já bych to pak směřovala k těm otázkám, no, to vlastně krásně jsme k ním dopluli a... Ne? A my tam na ty nejlepší otázky nebudeme odpovídat. Já to je něco zajímavé. My doma máme několik čistých božství. A trošku bojuju s tím, že je velmi svádí právě ta unifikace. Že je to nejvíc jako baví koukat na ty vyzněvky a dát si k tomu, pokud možná se strašně nezdraví. No. A teďka, jak se to mám postavit? Já samozřejmě se to nevidí. Ale teďka, jak respektuji teda to jejich partnerství a zároveň zachovávám nějaké své vedení jako rodiče, jako, pro mě je to fakt těžký ta situace. Máte na to nějaký názor? Jak se to může? Nevím, jestli to bylo slyšet i v závěru, já to předtím očím. Máme tady v rodině víc těch čistých božství a je pro nás obtížné sledovat, jak tato božství podléhají svodům konzumního života, unifikace telefonů, disneyovkám, popcornu a určitě počítačovým hrám, že jo, to tam taky asi bude se hrát. Kolik ne, tak to ještě přijde. Já jsem ráno viděl takový úžasný vtip, jak v nebi mluví ty andělé spolu a v nebi už jsou lidi, kteří všichni mají jenom jako takhle. A ty anděle říkají, teď už jsem chodil jenom takovýhle. Dostal jsem takový kolující mail, kde opravdu ty fotky mám dojem, že to muselo být už spíš z toho západnějšího ještě světa, protože takhle strašně si myslím, nebo možná ještě pak vidíte na těch fotkách, jsou to jenom většinou samozřejmě mladí lidi, sedí spolu už toho pět lidí a koukají se do mobilu, všichni. Sedí v autě spolu a koukají se do mobilu. Všichni prostě, jo. Těch fotek tam je 8 nebo 10 nebo 12, to je úplně jedno. Ale jenom vidíte prostě jako tady to. A někdo tam výborně citoval Einsteina, který řekl, až náš zájem, až přijde na svět generace lidí, jejich zájem o technologie převýší zájem o život, pak přijde generace idiotů. Je to hrozný, on opravdu použil tohle slovo. On ještě nevěděl nic o korektnosti. Nevím, aby jsme to řekli korektně. Idiotů. Prostě. No a samozřejmě je to těžký, jo, když vidíte, že z dětí, že děti vám idiotštějí prostě, protože ta nabídka je vlastně takhle jako snadno dostupná. Já vždycky jako se snažím říct, teď budu mluvit o těch negativních věcech, jo, které jsou s tím spojeny, že mně se potom zdá, že tyhle ty lidi v podstatě jsou vedení k tomu, jako kdyby ani neexistovali. Jo. To, že se pro ně bude vytvářet i ten kyberprostor, protože tady už nemusíme být my, tady můžou být hologramy, my můžeme doma normálně v pohodě si nalítnout skafandr a prostě takhle se ten Gates říká, že za 3 roky se lidi budou setkávat už jenom takhle. A ten tlak tam je samozřejmě velký. Už nějaká paní si stěžovala, že jí tam nějaký hologramy mužský nějak chtěli znásilnit. Tam ten, jak se říkal, tam nejsou ani k tomu jako ty orgány, které by to umožňovaly. Takže ta paní, nevím, co jí tam dělo, jo, ale měli to naštěstí na záznamu, tak si to všechno mohli přehrát. Ale jakým způsobem, já teda bych to... Kdybych to řekl jako maximálně tu trest, tu esenci, tak bych řekl, že tímhle tím způsobem, tím, že se lidi přesouvají do virtuálního světa, se přesouvají do světa, do kterého stejně odejdou, až opustí tělo. Říká se tomu astrál. To znamená, že my jako směřujeme k tomu, že to idiotství by mohlo vlastně spočívat v tom, že my budeme žít život tak, jako bychom se ani nemuseli narodit vlastně, jako proč se rodit do těla? Jako bychom byli bez těla.
Jo, jako... Je to nějaká pradávná vzpomínka, která je vlastně klíčem, takže my na ní reagujeme. Něco podvědomího na ní reaguje, ale není to ten prostor, kde to máme uplatnit. No, ta duše to určitě zná. Určitě zná jako život mimo tělo. Že jo? A tímhle tím se jako tam přesouvá samozřejmě. Jo? A nevím, jestli je to nějaká... Jestli někdo si na nás vymyslel nějakou past, anebo spíš je to past naší nevědomosti. Jo? Ten vztah k těm... Čili bavme se o tom, že tady je vlastně... Tady je jakoby ten klíč je to, co řekl ten Einstein. Zajímá nás víc život, anebo technologie. Protože zdá se, že technologie není život. Ona vypadá, že ho jako usnadňuje v mnoha ohledech. Ale nemůže ho zakrýt. Můžu nahradit. Nahradit, jo. A možná, že to je to. Vlastně já si myslím, že tato otázka je velmi, velmi přesná. A je velmi zneklidňující. Protože ono to vypadá, že to může fakt během jediné generace se může ta pozornost přesunout prostě směrem teda k těm technologiím. A mám dojem, že jako já bych byl, řekněme, majitel planety, pak bych to chtěl. Chtěl bych, aby lidi žili takhle. Protože by se mi dobře monitorovali, dobře bych mohl sledovat, jako, co je pro ně důležitý, taky bych je mohl určitě jako řídit, mnohem snadněji. Asi bych chtěl, aby ten přístroj uměl ovládat jejich mysl. Já bych to chtěl. Jak se jmenuješ, prosím? Tereza. Ahoj, Terezo. Já jsem si vzpomněla díky ty tvý otázce na jednu jako zkušenost, když jsem byla v pralese a mluvila jsem s Indiánem. A jeden Indián začínal používat telefon a ptal se mě vlastně na různé věci k tomu a proč všichni my, bílí, používáme telefon, proč všichni máme hlavy dolů. A já jsem mu to nějak vysvětlovala a pak vlastně jsem mu taky k tomu říkala, že je to hodně založený na algoritmech. Že prostě ti to zařízení nabízí, co tě vlastně zajímá. Že skenuje, kam putujou tvoje zájmy a vrací ti to naspátek. Že je to vlastně někde založený na tom, jak funguje komunikace, ale i energetická mezi normálně běžnýma lidma. A že jí to trošku jako přehrává a nabízí nám to, co my chceme, takže ze začátku je to pro nás hodně zajímavé. A on se tak na mě koukal a pak mi říká, to asi budete mít nový náboženství brzo. Já říkám, to budeme, mít nový izmus. A on říká, možná jednou jako, já jsem mu říkala, možná jednou doputujeme k otázce, kdy se sami sebe budeme ptát, jestli chceme tohodle Boha, protože se to začne projevovat jako skutečný vědomí. Protože nám to opravdu začne nabízet, co je pro nás nejvhodnější. A bude to mít výborné výsledky. Protože nás to bude mít jasně načtený. Bude vědět, že tady Petra je taková maková, chce tohle, od života chce dojít tam, takovýhle má rodiče, takovýhle má traumata. A když se setká s tímhle mužem, tak budou mít spokojený manželství a splodí spoustu dětí. A když půjde podle svých pocitů a potká se tady s tímhle mužem, tak to nedopadne dobře. A i když ten algoritmus, to vědomí toho telefonu bude vědět, že to chce víc, protože jí to trigruje, spouští to její zájem, protože to nějak vypadá z historie, měla takovýhle partnery a tak dále, tak ten algoritmus jí řekne, ne, jdeš radši sem. A ona tam bude a bude opravdu spokojenější. A najednou lidi přestanou umět rozeznávat, že je to založený na algoritmu, že to není skutečný vědomí, že to není skutečný božství, anebo uděláme tak velký kvantový skok skrze kvantový počítače a všechno, že to začne mít vědomí. A najednou my se opravdu objevíme jako lidstvo před otázkou, kdo je ten Bůh, jestli je to ten velký Bůh nahoře, ten, kterýho cítíš v šumění křídel kondora, ve větví a vzurčení řeky, a nebo je to jestli tenhle, co ví v odpovědi na všechno, jak to potřebujeme, bude se nám žít líp. A já si ale myslím, že velký duch jako nám tohle posílá hodně vědomě, tuhle možnost. Proto, aby jsme se fakt rozhodli, jestli chceme jeho, anebo spokojenost, která je ale jako umělá.
když nám vždycky tenhle druhý jako Bůh, tahle druhá jako možný náboženství nabídne fakt dobrý odpovědi. Ale ty odpovědi asi nebudou skutečný, budou jenom propočítané. A myslím, že potřebujeme promít ty reály. A myslím, že potřebujeme, že každý z nás, od té, co se rodí a budou rodit a rodíme, že se potřebuje s tím nasetkat. Protože už to nezmizí z našeho světa. A že potřebujeme prozkoumat tu výzvu toho, jestli chceme tohle božství, tuhle religionizitu, tuhle stejnost, tyhle dobrý odpovědi. A nebo jestli chceme někdy jako nepohodlně jít skrze ty prostě zakopnutý přes ty zlatý nitě, někdy si pomlátit kolena, někdy tomu jako fakt nerozumíte, fakt mě to šve. A pak ale se někam postavit a cítit, jak velký duch nás nadechuje a vydechuje sám sebe. Myslím, že to je náš cíl, aby jsme cítili velkýho ducha, jak skrze nás fakt jako mluví, jak skrze nás je, bytuje. No a já si myslím, že to je právě ta odpověď. Jo. Já jsem to chtěl vlastně říct nějak velmi podobně. Protože jsem si všiml, že to jediné, co můžeme svým dětem nabídnout místo technologií, je naše srdce, náš duch. A myslím si, že pokud si má někdo zkušenost, tak tady vlastně existují vlastně dvě energie. Ta jedna energie je, řekněme, v přítomnosti. Jeden můj kamarád teda tady sen, kdy viděl, že bohové znají veškerou budoucnost a veškerou minulost. Ale moc je nezajímá, protože opravdu živí mohou být pouze v přítomnosti. To ostatní jsou kostýmy. Ta přítomnost a to ponoření se do přítomnosti je jediný, co oživuje božství v nás. Krišnamurtý tomuhle říkal, ta past toho stávání se, toho konceptu. A to je samozřejmě vrchol toho, nebo vrchol pro nás vrchol, že jsem si uvědomil, že podobně jako když přišli bílí k indiánům a nabídli jim jako sklíčka, ve sklíč, proč indiáni potom skočili? Protože pro ně to bylo vlastně, proč děti skáčou po barevných obalech. Jo? Protože jim to připomíná toho ducha. Jim to připomíná tyhle ty věci. Prostě, jo? Proto ty bílí je na to chytli. A ty technologie jsou pro nás totéž. Ono nám to připomíná moc velkého ducha. Ale je to náhražka, je to náhradní způsob, kterým se setkáváme s mocí velkého ducha, protože ve skutečnosti moc velkého ducha nabídnete svým dětem svým srdcem, svýma očima, tónem svýho hlasu, svojí kreativitou, protože tyhle ty technologie umějí být jenom reaktivní. Já jsem nedávno měl takový sen, můj syn, který má asi 13, prostě je takový jako trochu jako ignoruje. Jsem si říkal, to je dobře, jsem napsal knihu o svatém ignorovi a pak se mi narodil. A já jsem ho viděl v tom snu, a v tom snu už to bylo v budoucnosti a už to bylo fakt ovládnutý těma technologiema, jo? Že on prostě vstává, na něj mluví hlas, říká mu, máme zmonitorovaný všechno, váš krevní obraz, tohle, váš zdravotní stav a v ledničce vpravo nahoře v modré krabičce je ta potrava přesně pro vás. Jonty, oxidanty, všechno tam máte v ideálním poměru právě pro dnešní snídani. A to na něj mluvilo, on vezřel tu ledničku, šáhnul tam pro nějaký banán s řekvičkama a chroupal ty řekvičky. A hlas mu říkal, modrá krabička vpravo nahoře. Ta je pro vás, to je to ideální. A on tam chroupal tu řekličku a ten banán. Já jsem si říkal, aha, tak možná bude připraven na budoucnost, která nás čeká, kdy se budeme muset naučit prostě ignorovat mnoho věcí. Mnoho věcí ignorovat, abychom mohli žít s velkým duchem přítomnosti. A proto si myslím, a mám to teda vyzkoušený, jediný, co bych mohl nabídnout svým dětem, co je lepší než technologie, je přítomnost. Už indián mluvil o tom, když se s dětma blbě komunikuje, my tomu říkáme, že zlobí. Že zlobí. Obracíme jeho pozornost směrem k velkému duchu. Do dneška si pamatuju, my takhle koukáme z okna, máme tam údolí, a když ten syn
ještě byl hodně v takových zvláštních klínech, tak říkal, no, koukáme jenom ven, prosím, je to lesa. Já jsem říkal, les je to nejkrásnější, co ti může tento svět nabídnout. A tenhle pohled je živej. A každý den, každou chvíli je jiný. Ne jako to, co máš tady na tom displeji, to je furt stejný. To je furt stejně tupý. Tohle je pořád jiný. A on řekl, a je to furt stejný. No pak jsem ho přistihl, jak to sleduje, že? Jak to začal sledovat? Jak to začal zajímat prostě, jo? Si ten fotr teda kecá úplně. Tak já myslím, že nerozumíte, jo? Jako, když se o tom bavím prakticky, říkám jinými slovy jenom to stejné, co jsi řekla ty. Já jenom chci říct to přesně, co jsi říkal na konci, to je vlastně jako úloha předků. A to je to, co vidíme u Indiánů, že připomínají velkého ducha. To je úloha předků. Našich babiček, našich dědečků, našich tátů a našich maminek. Že prostě řeknou, no, sleduj tohle, možná tam něco zajímavého bude. A že nenutí, že netlačí, že nabízí. A to myslím, že je ono. A že to je celá úloha předků na spoustu generací naspátek. To, že jdeme po lese a najdeme tam nějaký kelecký místo a že jdeme zase někde a vidíme prostě veliký kostely a různé budovy a co to v naší historii udělalo, že to je vlastně ta nauka, která se tady předává. A že my můžeme skrze to se sami sebe doptávat a skrze ty otázky, přesně, tak ono se to teda jako hejbe, ono se to mění, se spojovat s velkým duchem. Já se pamatuju, že jednou, ještě tím bych pak ještě dáme prostor samozřejmě jiným otázkám. Mě jednou ponaučila taková moje babička, která mi vždycky přišla jako přírodní vědma, ale nevím, jestli to vůbec jako tušila. Ona mluvila s králíkama, se slepicema, jo, prostě. Kočku zavřela do kotce králičího, protože prostě se mi nelíbilo, jak se chovala. A vysvětlovala jí to. No a já, ona už potom byla taková starší a ona měla fantastický způsob vůbec jako při... Jak se, ona ráno vyrazila nasekat trávu králíkům. Zjistila, že srp je tupej, šla ho nabrousit a přitom si všimla, že vrátka, který ona už jenom jako přivazovala drátem, jo, že jsou trochu povolení, tak šla hledat drát. Jak hledala ten drát, tak zjistila, že králíci už jako dlouho nedostali na žrát. A takovýmhle způsobem jako vlastně se pohybovala nějaký zvláštní jako cyklus, takovej, ale stejně, a všecko to nakonec nějak zvládala. Jo, jako. Ačkoliv to vypadalo na pohled velmi chaoticky. A já jsem jí šel vykydat králíky a teď jsem tam byla hromada hnoje prostě. A ona měla, už neměla ani jako běžný kolečko, měla jenom rám toho kolečka a k tomu měla přidrátovanou takovou přepravku na maso. A já jsem tak na to koukal a říkal jsem si, tak to bude tak asi minimálně 4x-5x tam pojedu prostě. A teď ona šla okolo. A začala mi něco vyprávět, jo. A ona měla takový zvláštní způsob vyprávění, že já jsem asi po čtvrtý větě to jako přestal poslouchat. A zasnil jsem se. A ona něco... Já jsem někde lítal si prostě po vesmíru a najednou babička říká, no, a je to. A ta hromada těch 4 nebo 5 prostě beden byla narvaná v jedné bedně. A to je ono, jo. Tohle nám mají předávat naši prarodiče a naši rodiče. To je ten kontakt s tím duchem vlastně, jo. To je to, když si pak řeknete, ty, jak to udělala? No, protože co já vím co, třeba protože nespěchal, že jo. Že prostě nechvátal. Naskládala to tam prostě. A nebo protože jako tekla svým. Prostě byla, no. To je jako když vidíte jelena, že jo. Jenže u babičky samozřejmě to nečekáte. Já jsem viděl jelena, který měl rozpětí těch parohů puste zhruba asi 1,5 metra a běžel v takovém prostoru, byl to březový háj a ty břízy byly od sebe 0,5 metru. A on běžel tím březovým hájem s tím parohem 1,5 metru. To běžel. To přece nejde.
Asi ho to dobře naučil táta Jelen. A jak říkám, když tohle zažíváme u zvířat, tak nás to tolik nepřekvapuje. Tam očekáváme vlastně přímý kontakt s tím duchem. Ale tohle, když nám dá babička, děda, prostě někdo, jo, jako, tak to je vlastně to, co můžeme nabídnout lepšího než technologie. Tak jo, a... Ano, ano. Někdo? Ano, tady. Jestli můžu, já mám otázku. Jenom mě napadlo, jak jste mluvili o vlastně o velkým duchu, teda nebo božství, že to někdo to přesně řekl, to je Abraham Hicks, že vlastně když božství se bere ven, že bolest je nevyhnutelná, ale že vlastně je na nás, jak se k tomu postavíme, jestli k tomu budeme zůstávat, anebo si to uvědomíme a půjdeme z toho ven. Odpověď je ano. Já jsem slyšel dobře. Já taky, ale teďka ten domětej, jsem si slyšel. To jste zatím jako rekapitulovala, co jsme řekli. A teď ta otázka. No ano, v podstatě ano. Protože mě tady ten výrok přišel docela takové... Že se vás nebo... Bolesti nevyhnutelná. Ale když ta bolest jako ty přijde, ale to bylo kolikám, že jestli tam dojde k tomu uvědomění si a k tomu vlastně postoji, který já si zvolím. Já myslím, že snad jsem to trochu pochopil, jo. Nevím, jestli to slyšeli jste i zadu, tam je hezký prostředků. Zvuk se šíří na všechny strany, jo. Snad jsem to taky slyšel. Já bych k tomu řekl takovou věc. Ten duch je přece živej. A i ten duch se proměňuje. A zcela jistě zná proces, proto jsme vlastně tím, jsme začali, že jo. Ten starý král umírá. Nový král se rodí. A nechat umřít svá stará přesvědčení, pokud by, kdybyste nechtěla trpět, pak nechávejte umřít svá stará přesvědčení s úlevou. Zaradujte se, vždycky, když zjistíte, že jste fakt mimo. Květa Fialová, tak já jsem... Šla tam a přišla jsem jinde úplně. To je tak hezký. Tam zámaný nohy, nemůžu vůbec chodit, to je skvělé. To je způsob, kterým můžete jako netrpět. Ale... Asi jsem to špatně řekla, slova jsou takový Ale já si myslím, že se dotýkáte, jestli, já nevím, třeba tomu nerozumím dobře, ale já si myslím, že to tak opravdu je, jo? Že člověk se vlastně učí opouštět svoje staré přesvědčení. Ten duch, ten vesmír, to, co viděl včera, už je dneska starý. V jistém smyslu, jo? V jistém smyslu jsou to, o čem mluvíme, ty pravdy prastarý, tak hluboko leží ve studni, že se vlastně moc nemění. Ale v jiném smyslu, když se na to podíváte, tak potřebujete vlastně modifikovat, to je vlastně to, o čem mluvila Lucie, jako o těch algoritmech, jo. Člověk, když je příliš v těch algoritmech, tak se dostává mimo přítomnost. My hrajeme někde v divadle na lávce, že tam jsou dveře, které vedou ze sálu a odvíjají se takhle. To byste se divili, kolik lidí tam lomcuje vezma. Jo, a já si říkám, stará zkušenost v nový situaci je strašná věc vlastně. Jo? Potřebuje člověk být pružnej, schopný té proměny a tím pádem jde s tím duchem, že jo? Ta stará zkušenost tady v tomhle přesně je, že často bolest vnímáme jako chybu. Že když něco bolí, tak jsme špatní, tak je něco špatně. Ne jako chybu, ale jako... Ano, no jasně, ale to starý paradigma, to, že ty lidi jdou a loncují dveřma, je, že to vychází někde ze starých konceptů, z předporozumění.
těch předporozuměních je obsažený to, mama, že bolest je chyba. A možná v té nové době bolest je kontakt s velkým duchem a zpráva, protože se konečně zastavíme a řekneme si, tady fakt něco nesedí. A něco mě asi zastavuje a něco mě upozorňuje, že se mám nadechnout a vydechnout a že mám zkoumat, kde je zrovna jsem, jakým bodě. A ptát se sám sebe, jestli je to v pořádku. Vlastně to je, přesně si říkal, sedím s člověkem na konzultaci a vlastně se ho jenom zeptám, proč jsi se narodil. A tam se často do těchto míst dostáváme skrze strach, skrze bolest, přesně skrze to, že ten voják je v tom zákopu a najednou má prostor si klást ty bytostní otázky. A pak už možná jako přestane loncovat těma dveřma, který někdo takhle nějakým způsobem otvírá. A víš co, abych ještě k tomu řekl, vlastně já jsem vlastně rád za tohleto, za ten fokus, který jste tady vlastně jakoby nasměrovala, protože mnoho lidí, kteří směřují i k důvěře ve velkýho ducha, se vlastně zabrzdí, zastaví a skutečně se ptají, je přátelský. A já bych řekl, že ten nový koncept toho našeho partnerství by mohl spočívat v tom, že ten člověk si uvědomí, že velký duch nemůže být přátelský, když já nejsem přátelský. To se nezdá, jako a já bych v tom viděl v současné době jako klíč. Proč bych se měl ptát, jestli velký duch je přátelský? Nebo řeknu, tak já teda budu přátelský, až budu vědět, že velký duch je taky přátelský. A hlavně skutečně jako přátelství je v rovnocenosti, že ten vztah je rovnocenný. Že najednou já s tím velkým duchem nejsem někdo, kdo klečí na zemi a žaduní, ale stojí, anebo klečí znovu, ale říká, ale jsem tu a žádám tě. A žádám tě z toho místa, že vím, že zároveň dostávám, že jsme jedno. Že je tam prostě rovnocenost. A já vám můžu říct, že dneska v noci nad mým barákem prošla taková bouřka. Nebyla rovnocenost. To se snem, prostě, který tam nebudu vykládat, ale fakt ten hrom, ten blesk a ten hrom šli úplně současně a otřáslo to tím barákem. A já jsem byl fakt rád, protože jsem si mohl uvědomit, jaký je můj vztah s velkým duchem. A můžu vám říct, že jsem vlastně necítil nic, než vlastně jako radost nebo naplněnost, nebo já vím, jak to říct, jo? To se nedá jako definovat tak jednoduše ten pocit. Ale prostě přišlo mi to skvělý. Říkal jsem si, To jsme znovu u otřesení, kdy vlastně přesně si v tom momentě, že všechno se otřásá, že ty se otřásáš a najednou se otvírají dveře, skrze který můžeš koukat za horizont, za to všechno, co je viděný, tak za to. Koukat na hlubší podstatu a tam čeká velký duch a tam čeká nějaký za mě nový paradigma. Tak já nevím, jestli já mám totiž obavu, jestli už jsme 10 minut. Ne, zvládám. Už jednu. Neseš ho ty? Nemáš nějaký kritický? Ježiš, ne, prosím. Není to právě o tom, vlastně padla teď ta otázka s tím novým paradigmatem v tom smyslu, že vlastně starý zákon a rozdělení, že Kain a Abel, viník, oběť, takže jsme byli naučeni, že musíme trpět. Zhlíželi jsme vlastně tu vnější autoritě místo, abychom si uvědomili, že my si utváříme tu realitu, což už dneska vlastně jsme postupili dál, že starý zákon, oběť, nový zákon, tam už vlastně přichází ten ženský princip, ta láska a teď on už vlastně ta tvorba, takže třeba do budoucnosti už jako pak trpět nemusíme, ale že teď on právě ten otřes, ne, to probouzení, že to je ono, že teď ještě to bolí, protože jsme v tom systému všichni jako teda
hnědý. A pak do budoucna už, jako, když už teda jsem v té svobodě a v té komunikaci, takže nevím, že pak už třeba ta jako bolest nebude, ale teď to bereme tak, že se skrz tu bolest vlastně rodíme. Já jsem moc ráda, že jste řekla, já doufám, že to bylo všude slyšet, je to tak? Bylo? Ne. Uf. Já to zkusím dát dohromady. Vlastně pohled na to, že Kain a Abel, prostě původní stará Bible, ve chvíli, kdy je tam souboj dvou bratrů, polarit, a my vlastně koukáme na ty rozdělenosti, na ty rozdíly, a pak z toho starého zákonu ten pohled do nového zákonu, kde je tam vlastně energie Ježíše, nebo je tady pojmenovávaná taky energie ženské kvality, srdce, kdy vlastně už je najednou sjednocování a že teď ten si jako protipóly na sebe tlačí. My v tom zažíváme nějaký tření, možná trochu jsme všichni tím hnědým, ale jde to do nějaký nový etapy. Řekla jsem to dobře? A otázka tam není obsažená, je to no, no jestli je to ono, jestli vlastně paní, paní říkala vlastně, nebo my to bereme furt jako dogma trochu, že musíme přes tu bolest, ale to je skrze to, že jsme byli naučeni vidník oběť, že jsme byli naučeni systémem, že furt bojujeme, když to nebyla tam ta spolupráce, tak jestli do budoucna tam už není to, že nebudeme muset tak krpět, ale že teď se to vlastně postupně uvolňuje, že ten Ježíš přinesl ten ženský princip, ten, který je nad ní, který je cítění vlastně nad tím rozumem a pak už ta bolest nemusí tady. Mně k tomu napadla jedna jediná věc a možná, že by byla jako hezká otázka z mojí strany na závěr. Já mám hodně rád gnostickou filozofii a říká se, že gnostikové vycházejí z toho momentu, kdy Ježíš se objevil už v tom svědelném těle. A že ty jejich, to, s čím oni pracují, ten materiál je jakoby přímý zjevení už toho, jakoby tý pointy, vlastně, jo, kterou to katolictví docela svědomitě zamlčuje. Přibyli chlapa na kříž a to, to je to, kam, kam, jsme, jako, kam je zaměřovaná naše pozornost. Ale pointa je přece z mrtvých vstání. Jako, to je pointa. Takže ten gnosticismus vychází tady z této energie, jo, která už přichází vlastně z té opravdové probuzenosti. A oni říkají, že když měl byli ukřižování, tak že Ježíš jim řekl těm apoštolům, přijďte a dobře si dívejte. A když se potom vrátil v tom světelném těle, tak říkal, byli jste tam? Dívali jste se? Ano. Co ty si viděl? Ptá se tohle je tomu. No viděl jsem zmučení tělo na kříži. Ano. A ty jsi viděl co? To jsem taky viděl. Pak jsem viděl lidi kolem, kteří trpěli. A tvoji matku, která trpěla. Ano. A ty jsi viděl co? To jsem všechno viděl, co tady bratři popisují. Ale taky jsem viděl tebe, pane, jak tančíš nad tím křížem. A on mu řekl, ty se zdělal nejvíc. Vy jste viděli jenom utrpení, který vede hlouběji do utrpení. Ale ty jsi viděl utrpení, tu schopnost, trpě, která vede ven do toho tance, který ty si tady hned na začátku řekla, do toho vesmírného tance. A když se člověk spojuje s vesmírným tancem, tak umí trpět. Skrze ten tanec, a je to tak, že když začnete tancovat tango, tak půl roku prostě nebudete o svým těle nic vědět, kromě toho, kde jsou jaký šlachy, svaly a klouby, než začnete tančit. No, a o tom to asi a mě k tomu vystupuje, když se koukáme někdy na nějaké tradice původních kultur, indiánů. Mně teďka vystoupila na paměť Sundance. To je taková cesta vlastně v Americe původních indiánů, který v nějakou etapu svého života se mu rozhodne, že jde vlastně tančit svůj tanec života. A ten tanec trvá třeba 3-4 dny. Je na ostrém slunci a ještě k tomu někteří ty muži, ti sandentři opravdu jako vstupují do toho, že se nechávají takový posvátný strom a oni se na něj nechávají zavěsit za kůži. Takže
prožívají velké utrpení, mají, je to celý ceremoniálně, rituálně připravovaný, že se přidělávají do kůže, že vysí několik dní, vlastně skrze to se dostávají do extázy, což je jako šamanský způsob, jak se vstupuje do astrálních oblastí, že se vstupuje skrze extázy i skrze to, že něco třeba původně ty šamani dělali svýmu tělu nebo přijímali nějaké tekutiny a různé věci, aby se dostali do změněných stavů vědomí. A když my se koukáme, my běžní lidi, na ten obraz toho, že někdo je zavěšený na stromě za kůži několik hodin krvácí, tak vidíme utrpení. A oni popisují, že vidí nejhlubší spojení s Bohem. Že opravdu tančí, proto se tomu říká Sundance, že? A je to velká cesta. Když se utrhne, ano, tak jde k sobě. Jo. Tak už tam není ani ta závislost na tom duchu. Neříkám, že se všichni máme věšet na strom a vím, že to, co říkám, je děsivý, ale protože starý i nový zákon je vlastně velice děsivý, to, co tam všechno čteme, tak proto mě vystupuje i tenhle příběh, který je poměrně k tomu jako rovný svojí děsivostí. A zároveň se tam taky ale tady v tom příběhu těch Sundanceů můžeme vidět, že oni to nevnímají jako utrpení. A to je, myslím, to přemostění do toho nového paradigmatu, že možná se nějaké těžší věci budou dít, že možná se dějou, ale jde o náš přístup a jestli to bereme jako postup velkému duchu ke změně, ke kontaktu se sebou a tím pádem jsme tam úplně jinak. My jsme tam zatití, ale jsme v uvolnění. Ve chvíli, kdy se do čehokoliv uvolňujeme, tak přichází extáze, přichází možný změněný stav. Uvolnění, otevření systému je takový, že pak si dáme trochu volejíčku něčeho a mění se nám vědomí. To by mi popisovalo pět, tak jsem se na to teď vzpomněla. A to je podle mě ta cesta. Přijetí a uvolnění čehokoliv, co se děje, ale samozřejmě je to vyšší dívčí. Já to tady říkám, že tohle teď máme všichni dělat. Ale myslím, že to je o tom. Ale máme. Každý se to. Takže to je za mě.